Zdravím vás, líšky, chtěl bych vás tady přivítat u mého dalšího videa. Dneska to video bude trošku jiný. Udělal jsem nám pěkný počasí, takže jsme se rozhodli udělat si výlet. Udělali jsme si výlet, jmenuje se tady Blenheim Palace. Přesně nevím, jestli to vyslovuju správně, protože se to píše trošku jinak. Já vám když tak dám odkaz na stránky tady toho paláce. Dneska tady je shodou okolností i výstava Jaguaru, takže bych vám sem chtěl dát potom nějaké videa, co jsem si natočil tady, a nějaké fotky. A trošku vám to tady ukázat a napsat pár informací, protože je to tady krásné místo. Ostatně uvidíte všechno na fotkách. Takže si se můžete třeba udělat výlet do bydlí třeba v UK, konkrétně tady v té jižní části trošku u Londýna, tak si se může udělat pěkný výlet. Je to tady opravdu hezký, velký, můžete tady se psama. Takže určitě bych tohleto místo doporučoval a my se uvidíme teda později. Takže zatím, ahoj. Teď bych vám chtěl ukázat auto, co se mi líbí, a v Anglii je v celku dostupný. Samozřejmě si ho nekoupím, ale stojí asi 150 tisíc na naše, což je dobrá cena a auto vypadá v celku pěkně. Takže možná do budoucna uvidíme. We got eggs to lay, we got earth to dig. Other way, ha ba la ba la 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 la
Thank you.
Tak jsme zpět, doufám, že se vám video bude líbit. Do tohohle videa bych chtěl přidat i nějaké fotky a videa, co vlastně máme natočené už z minula, co jsme tady byli třeba na Vánoce a tak dále. Protože teď, jak tady byla prohlídka těch Jaguarů, tak ty fotky spíš jsou o té prohlídce, než o, jak kdyby, o těch konkrétních věcech z toho Blenheim Palace, nebo Blenheim. Takže bych vám chtěl dát sem nějaký videa, fotky prostě, co jsme fotili třeba předtím. Byli jsme tady o Vánocích, byli jsme tady na nějaké vánoční světýlka a i takhle se podívat třeba, když tady není žádná akce, protože tady nejsou žádný lidi a je tady takový trošku klid. Tady byl trošku chaos, nemůžete vidět, prostě je tady hrozně moc lidí. Jezdí tady takový vláček, to vám pak ukážu na nějakých fotkách vlastně. A prostě dneska tady byl opravdu chaos, takže bych určitě chtěl dát nějaké jiné fotky. Nějak jako plác je to opravdu krásný tady. Do popisku videa vám dám odkaz, na který když kliknete, vlastně, tak si můžete koupit vstupenky. Určitě bych doporučoval si koupit vstupenky na celý rok, vychází to docela levně. A máte tady vlastně přístup celoročně na většinu těch akcí, takže je to určitě bezvadný, než si platit jednorázovou vstupenku. V podstatě, když si koupíte dvě jednorázové, tak už je to víc nebo dražší jak celoroční, takže určitě se to nevyplatí. Takže určitě bych tohleto místo doporučil. A třeba kdo sem pojedete, tak dejte třeba vidět, my bydlíme kousek, tak se k vám třeba můžeme přidat. Takže díky, že jste sledovali tohle video a u nějakého dalšího videa, bye bye.